Už teďka? Jo. Hello everybody, no. Vítám vás na streamu, na PUBG M Talku po dlouhé době. Dneska tady mám hosta Dadáka z týmu už nově Dimensions. Takže ahoj, ahoj Dádo, vítej. Čau, čau, všichni zdravím. Po dlouhé době tady máme Talk, dneska už máme tu druhou sezónu, konečně jsme se k tomu dostali. Dádo, viděl jsi první sezonu? Zeptám se tě, viděl jsi nějaký díly? Jako první sezony? To jsem asi neviděl. Neviděl. Ajajaj. Na to není připravený kluku šatej. Jinak na první Talk jsem měl pozvat Notorious, který bohužel odmítnul. Na další měl přijít Backfire, ten se moc styděl, takže nakonec to odnes Dadák. Ale tak já jsem tady rád a velice rád se budu snažit odpovědět otázky, které přijdou, se na ně doufám připraven. OK, hele, tak jdem nebo na to. Budu na ně připraven, tak za půl hodiny. Dadák si samozřejmě k tomu dá důležitýho pivsona, a.k.a. Dadák, a.k.a. Pivák. Takže samozřejmě to tady uvidíte. Tak jo, jdeme na to. První otázka, jak ses vůbec dostal k PUBG Mobile obecně? Jak ses k tomu vůbec mohl dostat? PUBG jsem se dostal vlastně díky mému synovci Patrikovi, který hrál pár týdnů zpátky ještě za DMK. A vlastně ten mě k tomu dotáhl. Jako ze začátku jsem říkal, že co to je, jako mě to moc nezajímá, ale posléze jsem tomu nějak si přišel na chuť a velice nadšená manželka a doteď děkuji Patrikovi vlastně, že mě k tomu tenhle si toho hře dotáhl. Takže radosti doma je dost. Přesně tak. Hele, řekni nám tvoji herní minulost, jak jsi jako dostal se až k nerdům, Exalted a teď aktuálně Dimensions. Jo, začal jsem ve druhé nebo ve třetí sezóně a vlastně randomák jako víceméně doteď. Až jsem přešel do klanu Invictus, kde mě sršení donutil si stáhnout Discord. A vlastně tam už se to potom rozjelo, no. Takže byl jsem v Invictusu, kde přišel jeden hráč, nebudu jmenovat, jedno, jak si se tam naše skvada nepohodla a založili jsme Exalted. Exalted jsme jeli jako kdyby první ligu, která se nám jako neuvěřitelně podařila. Jako, že jsme byli úplně překvapení z toho. Byli jste tam pátý, ne? Myslím, že jste tam pátý. A to bych chtěl poděkovat, jako i když je to strašný bajkář a tohle, tak Bosnově, protože ten nás tam jako potáhal jako na to páté místo, chtěl jako říct, no. Ale taky se vám stalo jedna věc, jestli na tohle můžu skočit, tak přece celý váš squad vypnul Sans na jedný mapě, myslím, že to byl Erangel. Jo, bylo to Erangel, to si pamatuju doteď, já mám z toho i noční můry, někdy jako, že prostě říkám, tyhle, co se to stalo. No a tam jsme to prostě zaspali, no. Nebo ne zaspali, ale tak jak jsme nebyli vyhraní, my jsme nehráli v té době skrimy a tohle se to, jako byli jsme párkrát na SQRkách, co dělali skrimy a tohle se to. A prostě jsme všichni šli z jedné strany, no, tak nás dal 3 pomalu na jeden zásobník, takže jako to bylo velice dobré a tak ponaučili jsme se z toho, že jo, protože z každé chyby by se měl člověk ponaučit. Jasně. No, má to Sans u mě schovaný ještě do dnes. Jednou to vyjde, jo, říkáš. Přesně tak. OK, tak pokračuj, já tě nechám ještě mluvit ohledně té historie v rámci PUBG Mobile. Jo, založili jsme vlastně, odešli jsme z toho Invictusu a založili jsme si vlastně klan Exalted, kde byly dva týmy, jeden byl můj, ten byl Beer, a druhý byl Kena a Lenule, ten byl Pink. A tak si nějak jsme se snažili jako dostat do podvědomí do té české scény. A jako začali jsme se více účastnit jako scrimů a nějakých turnajů a takových těch. Dělali jsme třeba fanroomky, které byly jako celkem oblíbené. No a potom přišel návrh od kluků z nerdu, jestli bychom se nechtěli spojit. A vlastně přišlo to spojení, no. Já si myslím, že jsou všichni spokojeni v nerde. A myslíš, že to bylo správné rozhodnutí spojit se s nerdama? No. Hele, já do toho trošku zasáhnu a zeptám se. To spojení bylo díky Bajzovi a Lenulej? Ne. To spojení, to přišel Krištof a Maniak.
protože my jsme jako kdyby dlouho, no, můžu říct dlouholetí kamarádi, víceméně i s Lukášem, s Bajzou, že my jsme to fakt spolu hráli snad do té třetí sezóny, kdy oni šli potom do Zafa a potom vlastně ze Zafa se založili ti nerdi. Takže my jsme vlastně byli jako kdyby furt v kontaktu, hráli jsme spolu, vlastně byli jsme i jako kdyby zpřízněné klany, že jsme dělali ty fanrumky a tohle toto. A vlastně od toho maniaka přišel tenhle tento návrh. Bajza ani Lenule v tom prsty neměli. Jasně, OK, tak pokračuj. No a teď je teď. teď jsi Dimensions, jestli se nepletu, sestavuješ nový tým. Máš už ho sestavený? Jo, z 95% je sestavený. Ještě tam hledáme jednoho hráče, ale myslím si, že ten hlavní základ toho týmu je postavený. A myslím si, že to bude to zajímavý. A řekneš nám? Dali, prosím? A řekneš nám, koho tam máš? Neřeknu. Neřekneš, jo? Máme se bát, jo? Přijde konkurence IG? No tak samozřejmě. Tady... Ne, tak jako na IG, hele, já bych to řekl takhle. IG, jestli je to pravda, to, co říkají, že chodí dvakrát denně s krimi, a na to já ani mít ten čas prostě nemáme. Jako, že já, když se dostanu, aby jsem si zahrál nějaký public nebo něco takového, tak se dostanu k tomu až v 10, až je rodina pořešená a jdu spát, takže potom mám jako na to volno. A s krimi mám tak dvakrát do týdne, to koušeme, třikrát do týdne už je průser, no, takže to řekl. Takže to není úplně ideální. No, tak s tím časem, tak sám víš, že ta rodina a tohle... To, je to že, tak, no. Je ten reálný život je důležitější než ten herní. Jasně. A řekneš nám teda tu sestavu, nebo aspoň naznačíš, koho tam máš? Já to vím teda, většinu hráčů, ale chci to slyšet do tebe, já to nechci nadhazovat. Je tam Zagu, je tam Andy, je tam Klíma, je tam, ten nick s tím mám velký problém, Dankraft. Můžeš mu říkat Minecraft. Minecraft. A jsem tam já, takže je nás pět, máme tam ještě Joa, ale s ním je taková trošku složitější komunikace, tak uvidíme, jak to s ním bude. OK, hele, tak aktuálně už něco na tobě víme. A chceš nám něco třeba o sobě říct, to, co bys jako by chtěl o sobě, něco zajímavost? Víme, že piješ Plzeň, tak. A máš pivovou ledničku, to ví snad celá scéna. Já mám pivou ledničku, za chvíli si tam budu moc odskočit, protože už jsem mi lepí jazyk na patro. A o mě, nevím, už prostě, já nejsem zajímavý člověk. Já nejsem zajímavý. Nebo ať se někdo zeptá, jako na co chcou. Jako, OK, no, ty otázky nevím, s otázkama přijdem za chvíli, já zkusím nejdřív takhle, jako, aby jsme komunikovali spolu a potom samozřejmě počkáme na otázky ze strany chatu, protože si myslím, že hodně lidí na to bude reagovat a rádi se dostanou k té interakci, takže za chvíli se k tomu dostaneme. Hele, chtěl jsem se zeptat, jak hodnotíš hru jako PUBG Mobile? Má budoucnost v rámci e-sportu? Má jako smysl to hrát? No, nebo obecně takovou tu... Co, jak to vidíš ty, tu hru? Hele, mně se ta hra líbí, že pro každého ta hra začíná stejně. Jo, jakože... Prostě skočíš v trenkách z letadla a musíš to nějak si řešit. A to je asi všechno. Jako prostě líbí se mi ta hra, jako že je strategická a musí se tam vymýšlet rotace a všelijaké možné věci. Takže já si myslím, že budoucnost to má. Když to pořeší ještě, no za mě jo, jako myslím si, že vývojáři, nebo takhle bych řekl, že škoda, ta věc, že vývojáři na tom vydělávají neuvěřitelné prachy, jako neuvěřitelné, jak já jsem to počítal jenom v RPčkách, jo, a to nebudu brát jako ještě týpky, kteří do toho tpou spoustu peněz, parých znám, ty asi taky. Jasně. A že se nezbaví těch bugů a takových těch prostě věcí, které někdy tu hru rozhodnou. O publiku se nebudu bavit, že ten publik je poslední dobou sami cheater, to je jako velká škoda. Ale to my s tím nic bohužel neudělám. Hele, a myslíš si, že ty cheatři můžou ovlivnit ten počet hráčů
který aktuálně hraje tu hru, protože přece jenom zapneš hru, skočíš z letadla, přistaneš, vezmeš kalacha a v tu chvíli dostaneš od čítra. Myslíš si, že to může ovlivnit počet hráčů v rámci třeba české komunity, že by prostě vzali a odinstalovali tu hru, i když by třeba mohli být zajímavým součástí té komunity? Myslím si, že ne, protože ta komunita nebo ten český hráč nebo československý hráč PUBG Mobile jsou prostě dva druhy. Buď jsou ti, co jsou na Discordu a věnují se hlavně jako těm scrimům a těm turnajům, takže ty si myslím, že ten public tak jako ten public je tak nezajímá. Pak je ta druhá, to je ta, dejme tomu, facebooková, že to jsou jako ti, ne, že neznámí, nechci říct, že nejsou ani jako nešikovní, ale prostě neúčastní se tohohle z toho a ty by to třeba mohlo odradit. Jakože ti si rankují a potřebují být ace a vydržet 5 her v aceu, aby dostali padák, tak ty si myslím, že by to třeba odradit mohlo. Ale tady tyhle tyto kluky a holky, co to hrajou, jako, tak jak jsem říkal, ty skrimy a takové ty věci, tak myslím si, že ne, protože ten public si myslím, že pro ně není jako to gro. A či tady vlastně na skrimech a na turnajích nemáme. Jasně. Hele, otázka, jak hodnotíš českou komunitu? Aha. Ale řeknu to takhle, taky jsem byl mladý. A taky jsem byl blbej. Takhle bych to asi řekl. Jo, jakože prostě ještě korta doba dnešní je taková jinačí, že ta anonymita za tou klávesnici je jako super. Ale já nevím, já si myslím, že ti lidi by si měli uvědomit, jako, že tu někdo pro ně něco dělá, ať už to jsou skrimy, nebo ať už je to liga, nebo ať je to cokoliv, tak prostě za tu práci někdo stojí. A není to tak, že by jim chtěl někdo ublížovat, nebo jim nějak si škodit, nebo něco takového. A prostě některé ty vyjádření, jako, mě to spíše líto, jako, ne, že bych byl nasraný, řekneš si, jako, tyjo, ne, že ztrácíš, ale jako věnuješ tomu svůj čas, volný čas, vlastně zadarmo, nikdo ti za to nic nedá, nebo respektive dá ti za to ten pěkný jako, ten pěkný pozdrav na tom Discordu, že jsi jako, já nevím, nebudu to tady jako dál rozebírat, není po desáté a mohli by ti zabanovat jako Twitch, takže to asi řešit nebudeme. Jasně. Na druhou stranu si myslím, že komunita se oproti první lize, co byla úplně první liga, tak si myslím, že se jako o dost se zlepšila, že prostě těch toxických komentářů tam není tolik. Jasně, předtím to bylo jeden za druhým, teď si myslím, že se nám to asi podařilo jako ne úplně odbourat, ale tohle. Samozřejmě, že když přijde něco, tak se tam zvrhne, ale to už je prostě s tím bohužel nic neuděláme. No. Síla toho, té masy, jako prostě tam, já nevím, 900 lidí na Discordu a když se tam pustí, tak to neuhlídáš. Prostě to ne. Jasně. Ale zase škoda je, že to rozjedou 2-3 lidi. Že jo? A ve finále, ať si každý stáhne do svědomí, většinou to rozjedou ti sami lidi. Je to tak, bohužel. No. No nic, s tím nic neuděláme, takový to je. Přemýšlím jako ještě zajímavou otázku ti hodit. Možná no, bychom se mohli podívat i lehce do... Jo, úplně jednoduše. Jaký pivo hodnotíš jako nejlepší? Hele, pivo. Já jsem třeba plzeňský, nebo nejsem plzeňský, jako já jsem z Ostravy. Já jsem se narodil v Ostravě. Ale Ostravar bych jako do pusy nevzal. Ten jsem vzal jednou, když jsem byl na služební cestě s šéfem a normálně přísahám, že se mi postavili šéfovi chlupy na ruce a tak jsme se na to dívali a smali jsme se. Chutná mi Plzeň, chutná mi Radegaz, ryze hořka a tím bych to asi uzavřel. Tak to je důležitá otázka na tebe, víš co? Hele, pivo musí být studený, já bych řekl takhle. Jako každé pivo, jako třeba i to hnusné pivo, jako tak kousneš 2-3 a pak se dostaneš do takové té fáze, že to pivo ti začne chutnat. Ale ráno to je jako peklo. Třeba kdysi dávno, za svých mladých časů, jak jsem nehrál PUBG, tak jsem jezdil třeba rally. A projezdili jsme díky rally celou Českou republiku. A třeba jsem pil Krakonoše, to je jako taky dobré pivo, ale nedoporučuji. Ráno je to boj. Ráno je to boj. Takže jako tady máte informace od pana Dadáka, takže kdybyste chtěli nějaké informace o pivu,
Tak tady máme znalce. Já ještě No, tak trošku ty... upravuju, mám tam trošku bordel ještě v nastaveních. Tak snad to pojede, tak jak by mělo. Krokotňákovi děkujeme za byty, které teď aktuálně naházel. Už by měl jet i chat ve spodní části. Takže díky moc. Dobrý, Dádo, řekl jsi nám něco o sobě. Víme tvoji historii v rámci PUBG Mobile. Zeptám se, hrál jsi něco na té stejné úrovni jako PUBG Mobile? No, jako herně, jako myslíš, jako mobilní hry, určitě mobilní ne. Hry nebo PC hry? Ne. Hele, kdysi dávno Call of Duty, ale to ještě nebyl internet. To ještě nebyl internet. to většina teď diváků nezná. No, ne, tak internet byl, ale jako to nebyl svět online her ještě, jako v té době vůbec, jako, jo, jako Max Payne a takové věci. Ale říkám, jako ten internet... To jsme měli počítač, ten měl, já nevím, 512, nebo kolik to je úložiště, jo. Když se teďka smějeme, diskety a telefon, tak. No, tak jak jinak, že jo. Ne, tak můj první počítač byl Atari, že jo, to si normálně hru nahrával jako díky kazetě, která byla do rádia, že jo. Jasně. Takže si čekal 3/4 hodiny, než ti to nahraje, pak ti vyskočil error, jo. OK lidi, tak víme něco o Dodákovi, tak určitě nahazujte nějaké dotazy, budeme je vybírat v rámci tohohle chatu, zkusíme na to nějakým způsobem reagovat. Tak let's do it, guys. Nahazujte dotazy. Ale let's do it, než přijdou dotazy, tak já si zajdu pro pivo, jo? Tak máte chviličku času. Snake. Já jsem Snake geek. Hele, tak já se nabombám taky, protože v pivák si dojde pro Plzeň a já mám atomku. Tak jestli máte nějaké dotazy, klidně lidi nahazujte, rádi, co máte, co vás zajímá o Dadákovi. Tak jsem zde. OK, hele, Dádo, první otázka, Dadáku, půjdeš taky na plešato? Ale já asi ne, protože já to mám úplně pekelný. Já bych mohl tak Dixovi dát 50% svých vlasů a ještě bych jí měl hodně. To je pravda, viděl jsem osobně. Takže mě to, já když přijdu ke kadeřníkovi, řeknu, no tyjo, jako tyhle vlasy bych nechtěl, a začnu stříhat. To musím zaplatit ještě nůžky, že si je stupili, jo. Takže já asi na plešato ne, no. To úplně nevíde. To je otázka to úplně... od Unluckyho. Leonardo nahazuje dotaz top 5 CZSK týmu podle nás. Top 5 CZSK týmu, no. Tak já si myslím, že nerdi, Spacey jsou určitě dobří. Myslím si, že TKčka jsou dobré. Dimension bude dobrý, jako to uvidíte. Je to otázka jako teďka, nebo to, co vidím do budoucnosti? Teď, asi aktuální. Jo, teď. Vzal bych aktuální. Asi aktuální. Takže dobře, tak Dimension beru zpět. Teda. To přijde. V ruku si naštvaní, to přijde. IG určitě. 3. Ten Tivan Phoenix. Já si myslím, že těch týmů je jako dost, těch hráčů jako hodně šikovných. Je to pravda, no. No jako je nejde to, říct je to, 105, je to, ono se to střídá. No, přesně tak, ono se to střídá a hlavně třeba to, co bylo, já nevím, jak byla 3., 4., 5. sezóna, tak kdybych, nebo i ti průměrní hráči, kdyby měli takový skill, jako mají teďka v té sezóně, tak by byli top hráči, jakože ti hráči, že se to posunulo strašně nahoru, jako neuvěřitelné. Takže, okay. a přijde dalších spoustu nových hráčů, věřím tomu. Tak ono, to je taky pravda, když to začnu takový od té první ligy, kterou jsme měli někde v září, říjen, tak nějak, ne, září, říjen, listopad, nějak v tomhle období, tak přece první byl Elements, neskutečným prostě převahou, potom jsme tam viděli Destiny Games, viděli jsme tam Exalted, Nerdy, ještě s Varietou a Vinetuem, takže tam to bylo prostě úplně jiný, teď prostě jsme měli další ligu, tam se objevili Mad Chickens, dnešní TKčka, jako těch týmů se tady začíná objevit, Ventivan Phoenix, neznámý tým, který prostě tady se z ničeho nic objevil a předvedl
včera krásné hry, úplně Včera to bylo překvapivý. nádherný, no. Já jsem No. to neměl, bohužel jsem to nemohl sledovat celý, protože jsem se zasekal v práci. Ale včera, co jsem slyšel a potom i viděl, tak jako zadařil jsem. A je to prostě, je to vyrovnaný. Jako, když řeknu těch 16 týmů, které byly teďka jako kdyby ve finále, tak si myslím, že samozřejmě, že tam jsou dva, tři týmy, které převyšují všechny, ale jinak si myslím, že to je na úrovni. Jo. Když se pamatuje na 21 Phoenix, jak to hráli minulou středu, byli někde úplně dole a po včerejšku skončili, já nevím, tady šestý, pátý, já nevím, jako jo. Že se prostě za těch pět her dostali na vrch, takže je to prostě vyrovnané. Takže pět CZSK týmů, jako tohle, co jsem asi řekl, ale zase se nechci nikoho dotknout, aby se na ní nezapomněl, protože říkám, jako za mě je to jako strašně vyrovnaný. A to je dobře, jako, že ta hra má aspoň nějaký ten spád, nebo tohle, protože tam, ne, tak jak ty jsi říkal, elementi, že nejezdí v autě a nelikvidují všechno a vlastně nikdo nemá nic a elementi měli všechno. To, tak tohle, co se mi líbí, jako, že se to jako srovnalo a že ty týmy šly jako herně strašně nahoru. No, a mně se to líbí taky, ono se to prostě extrémně zlepšilo. Ta scéna už není o jednom, dvou týmech, ale prostě bavíme se tady o top nějakých 16 týmech, které jako zvládají krásné hry a tlačí tu scénu nahoru. Myslím si, že včerejší hry některých týmů byly jako naprosto luxusní. A pojďme dál. To je asi k tý top 5 se ten dotaz padnul od Leonarda. Potom tady mám otázku od Jenny. Taky si myslíš, že má Dadák parálku? V jeho věku je to možný mít vlasy. Hele, Dádu znám já mám osobně. Nastřílené vlasy, normálně stalo to spoustu peněz, ale roste osobně. To furt, jako nevím. Je to tak, no znám tady Dádu osobně, takže to, je to pravda. Nemá, fakt nemá žádný paruku. Je to překvapivý, ale je to tak. Bohužel, nebo bohu dík. Zagru se ptá, přijdeš do Karviné někdy? Budeme s Leoškem čekat. Tak Zagu, jelikož jsem z Ostravy, tak Karvinu, nebo z Ostravy, původně jsem z Ostravy, teďka žiju jako kdyby v Loděnici u Berouna. A do Ostravy jezdím, takže když tam pojedu, tak dám určitě vědět a můžeme dát nějaký sraz, no, s tím se menší problém. Jirouš se ptá, má Dadák dostatek piv na zítřek? Věřit Jiroušovi, že mám dostatek piv na zítřek, že mám dostatek masa na zítřek, jediné, co nemám, není sýr. On bude vědět. Takže Jiroš musí zařídit sýr. Přesně tak. Tady Potato, a.k.a. Chips, a.k.a. Bohemka. A no, píše, jasně. Že už nejsou 21 Phoenix, ale napsal, čím jsou, takže... Jo, tak takže a tak. Čím jsou? Hilos jsou Predat. Ty, co nám asi rozpadly. Ale tady Andy nahazuje, co si myslíš o tom, že Párek se dal na kariéru Fregera místo manažera? Hele, já si myslím, že Párek, co dostal ten telefon, kde už nemá dvě FTSK, nebo jedno, teďka nevím, kolik jich měl, tak já si myslím, že on je šikovný hráč. Já jsem s ním párkrát skrimi hrál a já si myslím, že on ten skill má, no. Takže předtím, když tam ty FPSK nebyly, tak to nešlo, teďka to. Myslím si, že jako na jednu stranu mě mrzí, jako třeba, že ty skrimy jeho skončily, protože ty byly jako kdyby obsáhlé týdně, takže to bylo super. Ale je to jeho rozhodnutí a myslím si, že jako hráč je dobrý. Hlavně to v pohodě chlapík, v pohodě člověk, takže já s ním nemám menší problém. K tomu je přece ta nejlepší hláčka z toho filmu, ježíš. Ježíš, teď si nemůžu vzpomenout český film. To je prostě moje slabina. No. Matýk si no, se nám postral. No. Jo, jasně, s tebou mě baví set. S tebou mě baví set, děkuju. OK, jdeme dál. Ahojte, seržant Moody zdraví Dadáka. Jo, taky zdravím, ahoj Moody. Luke tady psal, že se česká scéna potopí sama, kdo neuteče do EU, tak ničeho nedosáhne. Myslíš, že to je stejný názor máš, nebo to je jinak? No ale já beru jako přísloví, že 100 lidí 100 chutí, takže každý má jinačí názor. Já se třeba tady s tímto názorem nestotožním. Samozřejmě, že ta česká komunita je taková, jaká je, ale s tím se musíme jako poprat nějak a zkusit to tím mladým vysvětlit, že to není úplně OK, protože to vidí lidi zvenku a oni si to potom mezi sebou řeknou.
ale já bych to nezatracoval. Samozřejmě Luke má takový názor, já mu ho neberu, je jeho. Jasně. Hele, a další dotaz od Zagua, jak dlouho znáš Dixe? Když se znám od, no, když jsme spolu začali komunikovat, jak byla první liga, si myslím, Myslím, ne? Jsme že jo, začali no, že od první ligy, víceméně no. spolu komunikovat. Tam jsem musel nejdříve jako exaltet udělat a tohle a zahrát nějaký výsledek, aby Dix Si vůbec všimnu se začal zadáka se mnou, nějakýho. přesně, aby se začal se mnou bavit, jako potom půl roku jsem musel vykat a teďka už je to dobrý. Ježiši Maria. OK. Tak jo. Johnny, ty běž do prdele s takovýma otázkama. Ale máme tam Johnny Griffa? Ne, to je prostě Johnny. Johnny Griff tady bohužel není. Já jsem čekal, že sem přijde. Já jsem to. Lucy se ptá, mě by zajímalo, kdy s Darákem vypijeme ten rum společně, protože mi to dnes neodpověděl. No. No až vymyslíme nějaký ten srazík, jako proti žádnému, hele, kde je parta dobrých lidí, pivo, rum, tak jako není problém se domluvit, jako na všem se dá domluvit. Určitě bych jako vymyslel nějaký sraz, ale to bych asi řešil potom. Mimo stream. Mimo stream, přesně tak. Aby nás tam nebylo tak, jak to by bývá v těch amerických filmech, že tam skončí auto v bazénu a taková věc. Pořádám party. Pořádnou party, přesně. Já musím udělat bazén ještě. A manželku poslat asi někam na dovolenou. Ne, sranda. Kdybyste okay. Náhodou na to dívala, Miláčku, nemyslel jsem to vážně. OK, Andy se ptá, názor na Luka a jeho konec kariéry. Skončí, či se nikdy vrátí? Neskončí. Neskončí a bude tady furt. Ale třeba se nebude jmenovat Luke. Bude Lukáš. 01.cz. Ne, já to je jedno. Jako můj názor, myslím si, že tam bude jiný účet a bude to furt Luke, akorát, že to nebude Luke. Názor na Lukeovi Fragmovíčka od Skrelexe. Ale já ty Fragmovíčka se na ně moc nedívám, jako no, abych ti pravdu řekl. Takže, hele, jako teď se nechci dotknout Luka, jako v žádném případě, on ví, že ho mám rád, že se furt zastávám. A jako byl jsem na srazu nerdu, je to 14 dní zpátky a poprvé v životě jsem tu hru viděl na tabletu a řekl jsem si, ty vole, ty velký. takže takhle, jako no, prostě ty Fragmovíčka potom vypadají tak, jak vypadají. Když já vám udělám Fragmovíčko, tak se na to nikdo v životě nikdy nepodíval, protože já jsem starý, slepej a ten reflex je úplně tak na prd, že vás by to asi nebavil. A ne, něco ze stříhnu, něco tam udělám. Udělám Fragmovíčko. Uděláš Fragmovíčko. Jo, takže takhle. Takže jo, jako, hele, ve finále všechny Fragmovíčka, pokud je to pěkně udělaný, tak jsou pěkný, že si s tím dá někdo práci. A prostě já nejsem člověk, že by jsem zazoval něčí práci, takže pokud je s tím práce a je to pěkně udělaný, tak jo. Já vím, že na Facebooku je borec, který nám tam posílal, jsem tam videa, že 4 minuty nebo 5 minut je zaklepený v baráku a řekne, ty vole, málem jsem ho dostal. Jednoho bota sundá, pak přijde hráč a ten ho zabije, jo. Takže po 7 minutách zjistíš, že umřel. Tak to se mi třeba nelíbí, jo, ale ty Fragmovíčka ve finále se mi líbí od každého. Ještě, když je tam pěkná hudba, super. OK, Nátor tady píše, že Luke se vrátí, uvidíš. No, piváku, jaký byl tvůj první klan? Ptá se Klíma. Ty brdě, první klan. No. Ale já ani nevím, jak se jmenoval. Vím, že to byl od nějaké holky klan, ale jak ona už se jmenovala, brdě, já nevím. Takže si to nepamatuju. Klimo, už jsem starý, musím žrát cibuli, abych neměl sklerozu. Nepamatuju si to, sorry. OK, Tommy. Ahoj, Dedáku. A sakra. Jaký máš názor na jedno pivo v lednici? No, blbej. Já jsem to jednou udělal, Tommy mi to vysvětlil, že takhle ne. Takže já už to nedělám. Tommy, jak jsem ti slíbil už několikrát, nedělám to a už to v životě neudělám. Vždycky tam nechávám kámoše nebo nikoho. Buď a nebo. Buď a nebo. OK, trošku jsem se ztratil, která otázka padla.
Jo, co si myslíš o Nagim, a.k.a. Grílovi? Píše Baldy. Jako, co bych si měl o něm myslet, jako. To Ale je. já to řeknu jinak. Ať je to Baldy, ať je to kdokoliv, jo, tak prostě všichni ti kluci a holky, abych samozřejmě nezapomněl, protože pár jich tu máme, tak jsou šikovné. A určitě jsou, nebo když to řeknu tak, určitě 99% nebo 95%, asi zase nepodceňuju, je šikovnějších než já, jako, takže myslím si o něm, že je šikovný hráč. Já ho jako osobně neznám a nevím, jestli jsem s ním někdy hrál. Jestli jednou, tak nevím. Okay. Prostě Johnny se ptá, Dedáku, co říkáš na Dixovo komentovací skill? Hele, Dixu v komentu. Jako, vy si děláte z toho srandu, kluci, jo, ale já jsem měl tu možnost s Dixem komentovat ligu. A musím říct, že je to maso, jako, protože Dix tu pusu nezastaví a jdeme tam, jdeme tam, jdeme tam, tyhle. Já to, než najdu ty hráče, tak oni jsou ve finále mrtví, takže k tomu nemám co říct. Pro mě je dobrá ta asi ta pátá zóna, když to vidím jako všechno, no, jakože klobouk dolů před Dixem. Děkuji, děkuji. Jakože no, to nemáš vůbec zač, protože jako chytat ty fajty a tohle, že to není fakt žádná legrace, jako tohle. A hlavně k tomu něco říct, že jo, jako no, tady zastřelil to, že jo, jako. Myslím si, že Dixík hodně šikovný klučina. A to bych Okay. řekl, to bych ti řekl, i když jsme se neznali, jo, jako, ať si zase jako nemyslíš, Já děkuji že moc. to mám prázdný. OK, ale Sugar Daddy Zefix se ptá, Dadáku, vezmeš mi do týmu? A tak jedno místo máme, tak jako se můžeme domluvit. Tak mu když tak napiš PM ze fixy. Blik jsem Počkej, Parkinson. počkej, Zefix je free, jo? No, asi Jo? jo. Co se stalo s Ty jo. Eklotem? Klidně mi to napište do chatu, já to přečtu nahlas. Co se stalo s Eklotem? Že je ze fixy free. Mezitím se ptá Blikson Parkinson. Nazdar bliku, Mám jasně. otázku, je Blik ten nejlepší a nejhezčí? Samozřejmě. Důležitá Čekal otázka. jinou odpověď? Asi ne. No tak, Baldy tak. píše, že na Dedáko Fragmuji bych se klidně podíval. Tak To dobře, je tak výzva, ne já challenge. jo, to je výzva. Hele, já mám v telefonu asi 150 videí, ale mně se do toho tady nechce to stříhat, víš, to je právě ta práce okolo. Ale dobře, tak já Baldy udělám radost a do měsíce vydám první fragmovíčko, a asi poslední. Hledám dál, nerd, rozhoď nožky, ty vole, napíše. Shadow Ninja, ahoj, vítej na streamu. Proč Dedák odešel od nerdu? Mont 768 se ptá. Jo, takže nějaký smurf, jo. Nedohodl jsem se tam s jedním hráčem. Dejme to takhle. Já jsem člověk, který to bere, že jsme v nějaké civilizované zemi a bavíme se nějak si tak, aby to všichni pochopili. A pokud někdo úmyslně píše, tak aby to někdo nepochopil, a já už jsem asi na to starý, že to asi nechápu, tak jsem prostě radši odešel, protože jsem měl strach, že by se to potom rozjelo na dva tábory, že jedni by stáli za ním, druzí by stáli za mnou a takhle by se to rozbilo. Takže já jsem prostě zvolil tu cestu, protože tam fakt super parta lidí. Třeba i tady ten dotyčný. Třeba to nemyslel zle, já nevím, já jsem to asi třeba zle pochopil. Okay. A nechtěl jsem, aby se ta parta rozbila, tak jsem tam i odešel. Okay, a Lucy tady píše Zefixovi, že jedině přes moji mrtvolu, protože zlobíš. Tak máš No po tak ze fikce, hráčovi. a ne, ze fikce srovnáme. A jestli bude zlobit, tak je mrtvý homolka. Leonardo se ptá, myslíš, že bude PUBG Mobile na MČR? Můj názor je, že ty brďo. Myslím si, že bude, ale kdy bude, to ti neřeknu. Ale je to otázka let, ne měsíců. Takhle bych to řekl. Protože víme, jaká je teďka situace, vidím to i, nebo já to v práci nevidím naštěstí, ale vidíme to jako kolem sebe, že prostě ty firmy nemají peníze a mečer stojí spoustu peněz a vlastně všechny ty turnaje, ať už je to cokoliv, tak na to potřebuješ nějakého sponzora, který ti dá ty peníze a když ty peníze nejsou, tak prostě nebudou turnaje a nebude ani mečera.
A hlavně to, co ohledně toho mečera jako v PUBG, záleží vlastně na investorovi, jo? Takže pokud přijde, já nevím, tam nějaký strejda z Horní Dolní a řekne, já chci mečer, ale chci ho v Brawl Stars, co se teďka stalo, tak s tím nikdo nic neudělá, když Brawl Stars je, jakože to hraje můj 7letý syn. A nevím, jako taky mi to mrzí, že Bravo třeba dostal přednost před tím, ale prostě ten doplatí, ten rozhoduje. Tak to prostě myslím, že bude, ale myslím si, že nebude v brzké době, takhle bych to řekl. OK. Leonardo na to ještě jako reagoval, že vím, já vím, že nebude, ale chci, aby furt mluvil. Bude, Leonardo bude. OK. Věř tomu. Srčník se ptá, Dadák, vezmeš mě do týmu? Třeba už nemám místo srčně. Zephyx byl rychlejší. Blik ty, píše, já že moc, nečekal. Že prosím, co? Tady píše Blik, že nakonec nečekal žádnou jinou odpověď, než je nejhezčí a nejkrásnější. Já vím, tak já dělám lidem vždycky jenom radost. Andy se ptá, že otázka měla být spíš položena, tak do dneska není free. Aha, no jasně, to je pravda. Ale tak není problém, kluci, můžeme udělat v Dimensionu další 3-4 týmy, jako je to v pohodě. Jako. Všichni do Dimensions. Nátor píšou, no, všichni jsou po lize free. No jasně, já jsem taky free. Andy píše, neboj Dadáku, něco natočíme. Radši se nebudu ptat, co. Jo, nebo něco vymyslíme. Zephyx. A Dick se vezmeme sebou, ale Dick se musíme vzít sebou. Počkej, jo, to řešení byla. Nemůžeš chybět. Hele, potom píše tady ještě Tommy, že Zephyx je free jako dalších 40 hráčů teď po lize. Co říkáš, Dada, jako na rozpad těch týmů po lize? Já bych ne, nebo rozpad po lize, OK, jako tohle. Já bych sem spíše řekl něco jiného. Já si myslím, že, nebo nemyslím, ale co je strašně velká škoda, že když se udělá něco dlouhodobého, takže ty týmy jako kdyby nevydrží a furt se mění ty roster. Já když vemu, že my jsme založili Exalted, založili jsme ho před roka čtvrt, to je jedno, tak v tom týmu, v tom bíru jsem měl furt stejné hráče. Jednou třeba odešel Vondry, protože se mu podělal telefon a nahradil ho někdo. Ale my jsme vlastně do minulého pondělí, když jsem to lívnul, nerdy, tak jsme hráli stejně. Až třeba, že Vemon šel třeba do Spacey, tak nám jeden hráč chyběl, tak jsme vzali Erika jako nového hráče. Ale ten základ těch 4-5 hráčů byl prostě furt stejný a byl stejný rok a 3/4, dejme tomu. A tady, když máme třeba ligu nebo máme něco takového, tak ten tým vydrží 3 týdny, a prostě rozpadne se, nebo se to strašně obměňuje, což si myslím, že je škoda. A je to škoda vlastně i pro ty kluky, že se vlastně s někým sehraješ a potom tento, no, je to, nevím, ale každého věc, takhle bych to řekl, že to nezamotám. Okay. Ne, je to škoda, myslím si, že je to škoda. Že když by ty týmy držely jako kdyby dlouho, tak si myslím, že by se posouvali výš a výš. Jo. Když tam vždycky vemeš někoho novýho, tak ho to musíš učit, ten tvůj nebo ten váš styl, herní styl. A začínáte jako kdyby, tak jste, já nevím, na 80%, vemete někoho novýho a už tu chvíli jste zase na 50%, protože už tam máš někoho novýho a musím mu to vysvětlovat. Tohle. Nevím, myslím si, že je to vždycky o té domluvě. Jako. Je to hra, není to jako reálný život, jo, samozřejmě, ale jako když to hraješ a věnuješ tomu ten čas, tak to chceš nějak a myslím si, že to, nebo chci to říct tak, aby se ti lidi nad tím zamysleli, jestli to má furt cenu jako měnit. Ona de facto stejná otázka spadla od Moodyho, protože jsem napsal, co hovoríte na to, že po každé lize je XY hráčů free. Nemyslíte, že by naše cena byla na vyšší úrovni, kdyby ty týmy dokázaly spolu fungovat víc jako měsíc? No to je to, co jsem odpověděl, ale tak ono je to, že oni věděli, že Dadák level nerdy a chcou teďka všichni do Dimensions. Ty jsi to viděl teďka tady, Zephyx, Sršník. Jasně. Jo, takže to, díky tomu jsou free. Ale okay. Domluvíme se, kluci, není problém. Když vidím tu dodávkovou plzničku, tak to asi si taky dojdu pro pivko, píše Blik. Jo, tak až bude mi, tak ať dá vědět, že si s ním na dálku na zdraví.
Nátor píše, tady nikdy nebude stabilita týmu, jakmile nebudou vyhrávat. Myslíš si, že by to na tom bylo něco pravdivého? No, já si spíše myslím, že je to tím, že ti kluci jsou mladí a holky. Jo, protože, dívej, my jsme nevyhrávali a vydrželi jsme rok a tři čtvrtě spolu. To je spíše o tom, jestli ti lidi si sednou a prostě tohle. Já furt říkám, hele, je to, já tu hru beru takhle, že je to pro mě relax a pokecat s lidma, které mám rád, dám si to pivo, pokecám, zasmějeme se, zahrajeme, nepodaří se, nepodaří, podaří, když se podaří, potěší, že jo, ale jako hroutit se kvůli toho, aby na někoho naštvaný, hele, ty jsi tam šel, někdo tě tam sundal, nebo ty jsi mě nezvedl, jako, nevím. Ale jako zase na druhou stranu tím mladí hráči mají jako, nebo vidí v tom nějakou budoucnost, jako proč ne, třeba se jim může zadařit a můžou to posunout jako hodně dál. Ale když budou měnit ty týmy, tak si myslím, že tím se zhazují, i ti šikovní hráči se zhazují tímhle svým dolů, protože vždycky potřebuješ mít v tom týmu jako minimum ty další tři k sobě, že? A když budeš měnit, tak se budeš furt a furt se hrávat. OK, já si myslím, že tam psa... Ty jsi napil matonky, že jo? Je to tak, je to tak. No, já si musím taky napít, ještě, že slyším. Já jsem slepý, ale slyším dobře. Tam jsem něco podle mě přehlídnul. Jo, tady psal Zagu, dedáku, klidně ti se stříhám a videa za nějaký cash. Jo, tak dobře, tak jsme domluveni. Krokot nějak na to reaguje, že Zagu je moc brigádník. No, tak Zagu neví, že mu to budu platit ve forintech, že jo, takže já jsem v pohodě. A mezi tím Zefix píše, že Eklo se nerozpá, byli jsme ve Voice a dělali si srandu z těch týmů, který se rozpadli po lize. Takže máš po Zefixovi. Tak srčníku je volné místo. jasně. Hledám konečně normální rozhodnutí, píše Krokotny, jak směrem k Zefixovi. Nejste se Sanencem moc dobrý hráči, píše Baldy Zefixovi. Tady ale zajímavý píše Lukasino, že určitě nebude mčero v PUBG Mobile, tak daleko se PUBG Mobile nedostane. Nějaký sponzor to nezobere pod křídla. Porovnám s 1.6 CSKem, takže tam byli sponzoři jako Gigabyte, Intel a podobně. Jeho názor. Já mám svůj názor, on má svůj názor, já si myslím, že bude. Jako, za to mi píše Dimensions League you coming soon. Andy píše asi nejspíš na to, jak jste se bavili o to natáčení. Tuto jsem se nechtěl dostat. No ale tak už si tam, no. Také suba, něco ohledně suby tady lidi řeší. No, ale na to se mě neptejte, já ze subou nic nevím, jako, takže já to tak jako ty organizace nesleduji. Ale můžeš se mě zeptat, ale já si myslím, že já se na to nebudu schopen odpovědět. On tam Mendy píše, že to je jediná organizace, která platí své hráče, k tomu bych měl svoje, ale o tom, kvůli tomu tady nejsme. Hledám ještě nějaké otázky směrem k Dadákovi. Guys, píšete si mezi sebou, hoďte nějakou otázku směrem k Dádovi. Chudák je smutný, učkej. Ne, nejsem smutný, pište si, v pohodě. No, to mi tady píše, mažu do práce, Dadáku nezapojen si dát jedno na mě. Jo, už ho tady mám otevřen, už ho dopijím skoro, tak já si dám ještě jedno, to mi na tebe. Hledám ještě nějakou otázku. Nátor píše, to minuji, jen běž, ať mi máš čo zaplatit. Andy píše, DM Fonsi. Tady přišla otázka od Leonarda, jak tě napadlo jméno Dedák? Protože se jmenuji David. Rozvést? Rozvést, nevím. Od mala mi říkají Dadák, no. Dadák nebo Daduno, takže já jsem Daduno, já mám třeba typ sport a tam mám Daduna, a když píšu do chatu, tak si myslí, že jsem frérka, takže jsem
šel do dadáka tady radši. Proč Manik Leonardo? On to má z želvy ninja, podle mě. Myslíš? A to je byl to... ten s modrým páskem, že? Jo, jo, přesně tak. Mhm. Já jsem byl vždycky Donatello. Dedák nikoho teď nezajímá, teď se řeší Suba a co má společného s MČR. Píše Nátor. Dedák tomu bohužel nemá co říct. Tak my jsme tady zbyteční, my můžeme odejít a nechat tady běžet jenom stream kvůli chatu. Tak jo, tak čus. Krokotně se pá, kedy DM pod organizaci? To asi není úplně na to. Až ji založím. Ale... Já jsem říkal, že bych se mohl založit organizaci. Co ty organizace těm hráčům dává? Záleží podle různých smluv. Jinak Andy ještě píše, dedák, aký mám mít pivo stupeň, aby to bylo jako křen? Ale v lednici to nastavené na 2 stupně, úplně super. Takže, Plzeň sponsoring, píše Andy. V řešení. Klíma se ptá, kolikátý máš pivko? Druhý. Tak má, je pod limitem, guys. Pod limitem. To mi píše. Mi to on sám se cítí sám, no chudáček, konečně se cítí jako pivo, co tam posledně nechá samotný. Přesně tak, no. Ne, já už mám dvě holky v sobě, je to dobrý. Už nejsem sám. Už jsme dvou. Už jsme ve třech. Hele, lidi, ptejte se, dneska to je taky jako chučí, když jsme byli se Sancem, tak tady lítali otázky, jedna radost. A dneska taky... Tak Sans je Sans, ty vole, nemůžeš mě spojovat se Sancem, že jo? No ale tak jako můžu nadhodit, aby lidi tam na to trošku reagovali. Jo, tak ať dávají něco, jo, ale jako já jim nemám čím poradit. Jestli potřebují něco nastavit, ať mi píšou P, nevím, to poradím. Otázka na oba, co si myslíte, že se stane a bude dít s PUBG Mobile a CZSK scénou za 2 roky? To je hodně těžká otázka. To není, to je úplně, to já vím, co bude. To se budeme připravovat na večer. Dáda odpověděl. Hele, já nevím, to je, já nedokážu na tuto otázku jako správně zareagovat, protože scénu budujeme v rámci ligy z 3/4 roku a já na týhle jsem rok a 3/4, dejme tomu. Ale je fakt, že prostě celkově ta scéna se obměnila za ten rok. Ne, já ti to řeknu takhle. Za 2 roky to bude lepší. Myslím si, že to bude lepší. Jestli ti lidi tady, co jsou teďka, tak zůstanou. Jestli je to bude furt bavit, tak myslím, že to bude lepší. A přibude jich dalších spousta nových samozřejmě. Ale a pojedeme na večer. To je jako daný, na autore. Bez esuby, jasný? Kdo ví, co bude? To já vím, to se mě za 2 roky zeptejte. Pokud já budu mít skoro 40, jo, takže bacha na to. Za 2 roky. To já se budu blížit 35, ty jo. No, to už budeš pěkně starý. To jo, o tebe to sedí. No to jo, no. OK, hele, další, co si Andy se ptá, co si myslíš o novém updateu, který je naplánovaný? Bude to lepší, alebo se zase dojebou a půjdeme všichni COD a LOLko? Myslím si, že tam budou zase nové bugy. Třeba jako, že se budou točit dveře místo kol a takhle, jak to bylo. Ne, myslím si, že ty... Třeba co mě na té hře jako zlobí je to, že místo, aby se vymýšleli nějaké věci, jak to udělat jako lepší, tak se vymýšlejí obleky z Fortnite, jako jo. Že poslední dobou mi to přijde, že čím barevnější, tím seš nejvíc cool, jako no. Nevím, tak je to brát, kluci, pay to win. Jasně, tak ale to máme Fortnite, že jo.
To je taky fakt. A je to vlastně od stejné společnosti, tak mají se zaměřit na Fortnite, že tam budeme dělat růžové obleky a mají se zaměřit tady na PUBG a tohle, co to mají prostě dotahovat. Jako ve finále, kdyby tady ty skiny nebyly, ale skin ti skill nepřidá, že jo? Jako že A jo, pay to zakouříš skin, modře pardon. nebo tohle. No já vím, no, tak taky jsem si to koupil, že jo? To je fakt, že se to hodně mění. Otázka od Moodyho, otázka na obou. Jaký máte názor na to, aby tým išel pod orgu? Já osobně myslím, že ty podmínky jsou dost odlišné od e-sportu na PC. Ale tak já jsem pod orgou nikdy nebyl, ani jsem vlastně nečetl nikdy žádnou smlouvu, takže já nevím, co ta organizace jim dává. A co ty musíš jako, co ty musíš pro tu organizaci donést, jo, jako jestli oni tam chcou, nebo co jsem slyšel, ne české, ale asi zahraniční organizace chtějí, aby ti hráči hrají třeba 5-6 hodin, tak já bych na to čas prostě neměl jako s tím týmem hrát 5-6 hodin denně. Protože já ráno vypadnu do práce, přijdu z práce, dejme tomu v 7 a tohle. Takže nevím, jako když ti lidi mají na to čas a to, tak jako proč po turgu nejít? Když jim něco, samozřejmě něco smysluplného jim to donese, tak proč ji nepodporovat? Nebo nedělat i jméno té organizaci? OK, ta otázka asi je blíž ke mně, protože už jsem kdysi, ale to je snad 17 let zpátky, co jsem podepisoval. 18, sedmnáct, když jsem podepisoval svoji první smlouvu pod organizací. Ale tam byly podmínky úplně jiný. Dřív to bylo to, že ti ta organizace třeba dala sluchátka, klávesnici v rámci PCčka, protože v té době to bylo jednodušší, ten e-sport tam byl v nějakým tom píku, potom to extrémně kleslo, myslím, že v roce 2009 byl tam ten hospodářský propad, takže i ten e-sport úplně upad. Takže ty organizace přestaly existovat, spousta z nich. A je to jiný, každé jak, a dneska už ty organizace mají na to finance, mají dostatek prostoru k tomu, aby otevřeli nové možnosti, nicméně v tom má Moody jednu pravdu, že aktuálně ten e-sport pro mobile není tak otevřený. Je to, ale zase je tady MČR, který vznikl pro mobilní řešení. Máme tam Brawl Stars, předtím tam byl Fortnite. Kdo ví, možná se to jako posune do nějaký vyšší dívčí, nicméně prvním e-sportovým týmem byli Necrorizes, potom se tady objevili kluci z Brute a potom jsme měli tady IG, objevili se tady kluci ze Klotu, 20M Phoenix, jako spousta týmů. Myslím si, že o tom, jak se domluví s tou organizací, ale zas na druhou stranu spousta lidí to dělá třeba jen kvůli tomu jménu, že hraje za nějaký tým, že nehraje za No Name Pepa z Horní Dolní, ale hraje třeba ze Subu nebo tak. A já bych chtěl Modimo ještě říct, že já si myslím, že to potenciál má, protože když víme, že když budeš jít hrát PC hry, tak na to potřebuješ pořádný PC počítač. A vlastně na mobilní hry samozřejmě, že potřebuješ taky lepší telefon, ale v řádu financí seš desetinové částce. Jo? A třeba ten mobil máš furt u sebe, že jo? Takže já si myslím, že ten mobil se za chvíličku dostane prostě více do podvědomí než to PC, že to bude. Bude to i pro ty organizace, to bude levnější. Když budeme brát ty profesionální organizace, tak musí platit, nebo nevím, jestli platí, ale myslím si, že platí jako těm hráčům ty kompy a tohle toto a bude asi furt lacinější koupit pět telefonů nějakých, které tu hru utáhnou, než pět kompů, které tu hru utáhnou. Máme tu koronu, že jo, teďka to bude všechno dolů a myslím si, že to bude ten boom pro ty mobilní hry. Můj názor. OK. No, potom se tady Tomi ptá, seřaď piva od nejlepšího po nejhorší. A máš na výběr Sviany, Sviany a Sviany. Ostrava. Ostrava, Sviany, Sviany, Ostrava. OK. Já hádám, že za 2 roky bude CS 1.6 mobile. Baldy píše, že já na 90% tady za 2 roky nebudu. Nikdy neříkej nikdy.
Přesně tak. Blík psal, že to je pay to skin, takže děkuji za upozornění. Nátor tady se ptá, bude Dedák hrát nebo plánuje si sesadit X jako komentátora nebo nějaké vražedné komentátorské duo DD? To psal Nátor, jo? To psal Nátor. Tak, jo, tak na tebe prosím tě pustí minulou středu ligu a myslím si, že budeš rád, když tam zůstane Dixík, jo? Jako, prostě, já na to nemám, jako to, tohle, říkám, klobouk dolů před Dixem, nebo i před všema streamerama, kteří jsou jako šikovní, jako, že prostě všim, jedu s tím dějem, ale já s tím dějem teda rozhodně nejedu. Já streamuju tak, jak hraju, asi takhle bych to řekl, nebo komentuju tak, jak hraju. Takže pokud přijde nabídka od Dixe, samozřejmě, že budu silně na ní uvažovat, ale Dixe určitě zasazovat nebudu. Johnny Grief dorazil na Twitch. A Johnny, čau. A Dedák je však úplně starý. A zdraví dva dědečky. Jednou budeme muset udělat nějaký ten old school tolka, pozvat ještě Johna, jako k plému, to by se měli, no. Kompletní full house, jako. OK, Nátor píše, ha, král hadu se ukázal, Johnny Grief. Takže se ptám Johnnyho, kde bylo tak dlouho, že po něm se slehla zem na 14. Pane, mě otevřil pivo. Nebo došlo. Ne, on otevřel, po 14 dnech došlo. Jak je zpátky. Andy píše, nebylo by lepší vytvořit 16 klanů, týmu klanů, které by budu stabilně, budu si vybírat hráčů a budu stále a nebudu tu 3 týždňové, ale na samění hráči maximálně spravit takové demo sekci. Je to zajímavý nápad, ale nevím, kdo by to jako manažoval tohle. Jako, že by byly trady z jednoho týmu do druhého týmu a že by byly jako přestupní termíny. Jako, zní to zajímavě, ale tohle už je na full time. To není jako, že by se to dělali ve svém volném času. Ale jako dobrý nápad, jako tohle, to by se mi třeba líbilo. Jako, no. Já si nemyslím, že by to fungovalo, protože furt tady máš týmy, které prostě chtějí mít vlastní tým. Prostě bude vždycky člověk, který chce mít vlastní tým. Prostě nechci říct ano, někým. Ale jasně, ten by měl vlastní tým, který by se zaregistroval do těch 16 týmů. Takže no jasně, ale když tam máš 16 týmů a už nemůže mít vlastní 17. tým, tak je to prostě naprosto nereálný. Jako ano, to je hezká utopie, ale jako reálně to asi není úplně možný udělat v rámci tohohle, si myslím za mě. Tak ono by to šlo udělat, ale no, jinak by to šlo udělat, to je jedno. Muselo by to být hodně složitý a doladit veškeré detaily. No tak, jasně no. Jdeme dál. To by nedopadlo dobře a mě by se vybil telefon, než bych to řekl. Fokunin se ptá, co děláš za práci? Ale já říkám, že já jsem posel dobrých zpráv. Asi takhle bych to řekl. Jsem osobní řidič pro jednu rodinu. OK. Johnny Grief tady píše, končím s PUBG Mobile, proto ta absence. Jo, takže on má psťák, no, tak to chce počkat ještě chvíli. No to se vrátí. No ne, tak napíše po 3 pivech, se s ním budu bavit. Leonardo píše exekutor, Nátor píše vymáž dluhu. Pesel dobrých zpráv. No, jo, no. Práce všeho druhu, takhle bych. Práce všeho druhu. Okidoki. Hele, máte ještě někdo nějakou otázku? Máme nějakou hodinku už tolku, takže možná se budeme pomalu blížit k tomu finiši, protože přece jenom nemyslím si, že tyhle 2-3 hodinový tolky mají úplně jako smysl dělat, takže spíš se budeme držet kolem té hodinky, takže proto se budu rád, pokud ještě se někdo bude chtít na něco zeptat Dadáka. Mm-hmm. V jakém věku jsi se rozhodl založit rodinu? Ptá se tě Andy. V jakém věku?
počkej, jak já to musím spočít. V 25. Tak to jsme na to podobně. OK, Jenny Grief se ptá, Dádo, kdo na srazu toho nevypil nejvíc? Dix a nějaké ty zákulisí ligy. Jako jo, Dix a něco ze zákulisí ligy, je takhle. No, kdo jako vypil nejvíc piv? Jsem byl, jako, jo, jako myslím si, že se tam všichni zdatně drželi. Drželi tvé tempo, jako, jo? Jo, jako měli jsme sud a ten nám zachruchtal vlastně druhý den, já nevím, v 5 hodin, v 6 hodin. Takže... A od té doby jste byli na suchu. Ne, tak myslím si. Jako měli jsme pivo, ale bylo teplé, že prostě ten... Předpokládal jsem, že voda v tom lomu bude chladnější, no. Tak tak, no. OK, Andy se ptá další záludnou otázku. A byl to dobrý nápad? Co? Založit rodinu. Jo, založit se... No samozřejmě. Nejlepší nápad v mém životě. Nátor se ptá, počkej, osobní řidič, to není, to je něco podobného jako fake agent? Jako co? Jsou to takový filmy pro dospělé. Jo, myslíš, to, ne, to takové osobní řidiče nedělám. Sorry, vypl nejvíc. Tak obač, kdo vypl nejvíc? Bajza. Dá to ještě dodávat, Dadáku, ty nám něco tajíš? Tak každý má nějaké tajemné. To je pravda. Leonardo se ptá, myslíš, že by měly být turnaje na CZSK pravidelně? 4-5 plus liga, nebo jen jeden turnaj plus liga? 4-5 znamená co? Jako 5 a více turnajů? 4 a 5 turnajů, no, víc. Plus jedna liga, nebo fakt jenom jeden... Nebo jenom jeden turnaj, jedna liga, víc nic. Jako zvláštní otázka. Zvláštní, no. Já když to vezmu ze své pozice, tak já bych měl čas na jeden turnaj a jednu ligu, když by to bylo dlouhodobě. Kdyby tam bylo 5 a více turnajů plus liga, tak je to zabraných 6 dnů, jestli to správně chápu, tu otázku. A třeba já bych na to čas neměl. Záleží, jak by na to měli ostatní lidi čas, že? A jestli by je to bavilo. To je otázka, no. Jako třeba, co mě mrzí strašně, že někomu se nepodaří jedna druhá hra a do třetí hry už nepřijde, že jo? To je pravda, no. Justin třeba, včera. Otázka od Moodyho. Mně osobně se nepáčí, že vela klanov končí a naopak vela z nich zakládá. A aký máte na to názor, například, že jeden člověk založí čtvrtý klan v řadě? Co si o tom myslíte? Samozřejmě k tomu zareaguje Joker. No, kvůli Jokera jsme odešli z toho Invictusu, že? Ale... Ale prostor, prostě ten prostor v tom PUBG Mobile je na to. A já si myslím, že v CZSK na hustotu zalidnění máme nejvíce klanů, takže jsme třeba první na světě, jako, jako tohle. Nedává to smysl, samozřejmě, že to nedává smysl. Ale... Prostě ty lidi to tak chtějí, tak to tak dělají, tak je to tak dělají. Okay, je to blbou, za mě taky. Já se taky nemyslím, že to je úplně jako super. Jestli se nepohodnu, založím klán, za týden ho založím znova. Joker je v tom jako expert, temný ničitel klanu. Bajze píše, řekl bych, že nejvíc asi já. Druhý den všichni odpadli, já s Vario, to jsme chlastali i druhý den do noci. To je pravda, no. Potvrzeno. Johnny Grief, dědek se ptá, proč jsi se rozhodl pro Dimensions? Protože mě nikdy jinde nechtěli. Ne, já jsem byl v kontaktu s Lucy a s Fukuninem a kluky vlastně z Dimensions znám. Hrál tam vlastně ten Patrik, který mě přitáhl jako k tomu. Takže mi tam přišlo, že tam fajn parta. Prostě pro mě nová výzva. Okay, a jinak pro Bajzu by mě zajímalo, jak by Variata s tebou chlastal do rána, když by tam přijel v pátek jako my. On tam přijel v sobotu večer, víš. Jo, takhle, takže to využijeme. No jasně, no tak. Jedem dál. Nátor píše Moodymu, to si ještě nezažil asi Jokera, tolik klanu rozjebal. To je true. No, ono, ne, to já Nátorovi řeknu, že Moody Jokera zažil.
a rozjebal Buklan. Protože my díky Jokerovi nás odešlo vlastně celá skvada a založili jsme ten Exalted, to jsem říkal, jako kdyby na začátku. Jasně. Baldy píše, Nátor, já jsem měl nástupce, ale dělám to neúmyslně. Takže kdybys chtěl Baldyho a aby si ti rozpadl tým, tak můžem doporučit. A Moody píše, zažil právě, že je to jisté i Tommy s Jokerem. Baldy, Joker Baldy 2.0. To už bude 2.1, ne? To asi jo. Myslíš, ak by se spravili screamy turnaj pre všeckých na každý den čisto pre CZSK, boostilo by to komunitu, alebo všichni by utíkali do EU a na EU screamy než domácí? To píše Andy. No, já si myslím, že... To je těžký, jako prostě, no. Myslím si, že polovina by zůstala a polovina by viděla jako tu výhodu hrát proti EU týmům, až, že by si zahrali líp, nebo že by si to více natrénovali. Takže je otázka, jestli dělat jenom čistě skrýmy pro CZSK. Takže když tam naplníš, já nevím, 10 slotů, tak ty skrýmy nemají cenu. No asi no, já se tam na to reaguje správně, že byli Champ CZ, co dělal Brambora, a tam mu to skončilo po 3 týdnech. Ty lidi prostě stejně jdou EU, protože některé, když hraješ ty Star Screams a tak, tak tě to prostě asi posune dál v rámci toho EU. Ale já se tady, jako, já nevím teda, jestli to byli Champs, ať se jich nechci dotknout, ale myslím si, že tam to kluci, nevím, jestli to dělali spolu. Nebo jestli jsi s tou správnou cestou, co se týče komunikace. Je to možné, ale, nechci říkat, že to byly Champs. Jo, jako, myslím si to, ale to tak pade na pade. Tím se nechci nikoho No, tady ještě Baldy píše, že akorát Parkovi CZSK lobby se dokážel udržet. Nebyla ta správná komunikace. Dada k nám na chvíli vypad, slyšíme se dál. Ale to lobby se obměňovalo, že jo? To CZSK lobby. Jo. Aha, halo. Jo, už se slyšíme, dobrý. Jo, dobrý. Říkám, že to Parkově, jo, super. Že to Parkově lobby CZSK se drželo, ale i tak se obměňovalo, že tam pokaždé nebyly stejné týmy, no. Myslím, že jo. Je to otázka, jako, ne určitě, no. Bajzer na to reaguje ještě k tomu, počkej, já si ještě přečtu, tady psal Nátor. Není tu tolik kvalitních týmů, co v EU, aby si dokázala hrát proti konkurenci a kvalitě, opravdu je to nejlepší EU. Jo, tam jako je to opravdu, to je to, co jsme se bavili na začátku, my tu máme dobrých, já nevím, 10 týmů a v EU jich je tisíce, že? Prostě tak vem si, jak je velká CZSK, jak je velká EU, tak prostě je, no, to já se souhlasím na to. Bajze ještě píše, no nevím, jestli by to Varieta ustál. A na to, že napíš, k tomu dopisuje spoustu lidí, tu nemá ani jeden cíl a to asi má jenom jeden cíl, dominace ZSK, každý chce EU, PMC, Award a podobně. No tak jasně, to je ten posun, jako že to chcou, no, ale to... Jo, mám to, já jsem to pochopil, že nechtějí, že česká scéna není pro ně tak atraktivní jako ta zahraniční. To jako, to je úhel pohledu, jo, protože když se pojáš na tu ligu, třeba co byla, tak já samozřejmě, že je lepší pro ty kluky si to nejít natrénovat jako na EU, ale já bych tu CZSK scénu úplně nezahazoval jako tím umem toho hraní. Já si myslím, že to je spousta týmů je tady šikovných. A i na těch slabých si zvedneš aspoň sebevědomí. No, čemu je jít hrát EU, když spadneš, zahraj si 3 minuty, spadneš, zahraj si 3 minuty. Jako dobře, hrál jsem EU, no, ale jak si zahrám? No, nezahrál jsem si, že? Tak, i to se může stát, no. Jo, jako víš jak, jo, tak ono to chce nějak... Ale, ať si každý hraje, co chce. Jako... Ale myslím si, že těch týmů, kdyby to bylo pravidelně, jako nějaké ty CZSK screamy a ty týmy by chodili pravidelně, tak si myslím, že by si taky pěkně zahráli. Tady koukám, že tady je i Levčová slečna Levačka a píše Joker a je legendární Delta.
Jestli si pamatuješ Delta Fox, tam byl třeba Andy. A jestli si ho někdy budeš chtít dobírat, tak klidně za to můžeš. Jo, tady ještě píše Lenule, myslím, že legendárnější je příběh Jokera Lily. Já teď nevím, jestli je to ten správný příběh, ale slyšel jsem kdysi na české scéně, že někdo si udělal profil holky, psal někomu, a myslím, že to je možná ono, psal někomu, nějakému klukovi. Já jsem to taky slyšel, jo. A ten týpek, a byl to týpek, a mezi tím mu nakoupil různý UCčka, všechno do hry a potom mu poslal fotku. To, to byl frajer, no. Jo. No, a to je to, co já říkám, jako, že nikdy nevíš, kdo sedí na té druhé straně té klávesnice, že jo? Souhlasím, no. Člověk nikdy neví. Hele, dej mi asi minutu, a ani ne minutu, 10 sekund. 1, 2, 3. No, počkej, odteď. Jo, takže jsem měl pravdu. Tak jo, díky, Lanole. Nebyl jsem si jistý, jestli to právě byl Joker. Jsem hír. Jo, v pohodě. Tady ještě píčinátor, ne že není Dix Liga, je výborná, ale tím neznamená, že ji zahazuju, ale největší lakadlo pro to být lepší a lepší je hrát to největší, co jde, a to jsou oficiální velké ligy, offline akce a podobně, a na to se CZSK nedá připravit dle mého názoru. Jo, ale dobře, to já s tím souhlasím. Ale těch oficiálních je kolik? PMCOčko je dvakrát do roka. Potom jsme tady měli nějaký ten Discord Cup, jestli teďka máme zase něco, že jo? To je Nation Cup teď. Mm-hmm. Ale jasně, já potom to chápu. Máme Crew Challenge, že jo, ale tam si nezahraješ, tam jsou prostě nad lidi. Teďka my jsme to PMCOčko šli teďka jako kdyby poprvý. A taky mi nepřišli, že by ti lidi byli úplně OK, což mě jako mrzelo, že to jako kdyby nebo jako přímo pod tím Tencentem, tak si řekneš, že by to mělo být čistý. Neříkám, třeba to bylo, ale bylo to divný. My jsme hráli jenom pár her, protože nám to jako časově nevyšlo. Ale vím, že více lidí tady mělo tenhle tento názor, že to nebylo úplně OK. Což je škoda. Ano, to je, ale má na to pravdu, tak jako každý chce prostě to posunout na vyšší úroveň, každý chce hrát to nejlepší. Samozřejmě. Jako je škoda, jo, že prostě... Já s tím souhlasím. Že ta česká scéna nenabídne tolik, ale jako není čemu divit, jo. Nejsou dobře, spolu, tak ale že... když vezmeme českou scénu, která byla v páté sezóně, tak by nenabídla, co nabídla ta česká scéna v téhle sezóně, že jo? Takže já pravda. Si myslím, že ona se posouvá. Dobře, jo, neposouvá se tak rychle jako EU. A tohle je třeba taky tím, že ty týmy se furt rozpadají. Kdyby oni drželi spolu a drželi by spolu půl roku, tak je to pro ně, jo, a ten tým by byl silnější, než když do toho půl roku vymění dohromady 20 hráčů. Ten tým je tím pádem furt novej, že jo. To je možná škoda toho, jako kdyby to neměnili, tak by ta CZSK cena byla třeba ještě o hodně silnější. Tady ještě píše Moody, souhlasím, co vravíš o CZSK, ale třeba pozřet aj na celkové zprávání je max, povím 10 klonů, co vědí zprávat, aj keď nehraju nejlepší, ale prostě jsou tu stále lidi, co si chcou jen dojebávat. A vůbec si neuvědomuji, že vlastně kazí snahu ostatních lidí, co do toho dávají mega vela času. No to je to, tohle můdy jsme řešili jako kdyby na začátku, no. Já jsem říkal třeba, že já jsem byl taky mladý, taky jsem měl odlišné názory, taky jsem je nějak si tohle zestárl jsem a zbůdřel jsem to, teda myslím, aspoň manželka říká, že ne, ale já si myslím, že jo. A tak si myslím, že to bude i u těch hráčů, jako prostě, že oni mají teďka nějaký názor a ten prostě přes ten vlak nejede. Já si spíš myslím, že ráno moudřejšího večera tím by se měli ti lidi držet, jako než někde vypisovat v emocích a vymýšlet ptákoviny, ve finále ubližuje hlavně sám sobě. Tak se z toho vyspát a ráno si říct, jako jestli je to OK, a potom něco napsat. Rozmyslet se a napsat, ale to je prostě, to je to mládí dravé, no. Co ti budu povídat. Bajza tady píše, ještě že máte video a víme, kdo tam sedí. A kdo tam sedí? Já nevím.
Já vidím Dixie. Sakra. Tady Lukáš píše, třeba Párek i Olka, přemýšlejte o tom. To my víme. True. Johnny Grieve píše, v páté sezóně vedli CK. Ve vodili teda. Je to možný. Já jsem v páté sezóně nevěděl, co je. A v páté sezóně CK už hrálo s Krimi? Já nevím. A nebo jako, nebo, ne, nebo byli vedli veselo, jako CK, no, jako málem se dostali na lidi finále solo. Na George Pool a tak. Oni se dostali málem na finále solo. Fakt? No a... protože, jo, to je dobře. No, a to já nevím, já jako tu minulost nevím, no. CK podle těch se, jak říkal na streamu, je cestovní kancelář. To je true. Vy, Johnny. Johnny může potvrdit, už mu lidi psali kvůli to, cestovní kanceláři. A tak to by nám Johnny mohlo říct, jestli se ta CZS scéna posunula, když on to teďka může srovnat, že jo, v té páté sezóně, že se někam malem postoupili. A teďka, jestli myslíš, že s tím skillem by postoupili taky, to by mě zajímalo, protože já si myslím, že to, co bylo před, nebo na začátku, takže ti lidi se neuvěřitelně vyhráli, jako neuvěřitelně se vyhráli. Já to vidím třeba na Leňuli, že jo, no, teďka už to nevidím, ale tohle jako ze začátku to bylo strašný a teďka je to, Bajzak je to všechno naučil, jak to má dávat, tak je to taky úplně jiný player, že jo. No, Nátor tady ještě píše, proto jsem od první season byl v EU do té doby, od té doby, co jsem joinul DG a s nimi Brute a to bylo tento rok třetí měsíc, ale je fakt, co se kolikrát opakuje, mi tady v CZSK eSports i celkově komunita pomalu roste, zlepšuje se a jsme v tom takový zaostalí, hodně lidí tady nepoznají rozdíl mezi rivalitou a B-Toxic. A vůbec to vůbec nepřidává jako celkově k tomu. Nepřidává to, no, ale jako to říkám, to jsme tež se o tom bavili, to já si myslím, že že se to jako hodně, nebo za mě si myslím, že se to hodně, hodně spravilo. Samozřejmě, že když se něco někomu nelíbí, tak to dá prostě najevo, nevím, jako tak, jak to dá najevo, tak je to jeho názor, mě to jedno. Ale ta EU je jako velká, že jo, jako prostě když veme, že EU jak je velká, jak jsme my malí, tak to prostě nejde srovnávat tohle s toto, no. Tak. No, ok, já myslím, že máme nějakou hodinu 20, takže myslím, že je nejvyšší čas dnešní talk zabalit. Rád bych poprosil diváky, kteří tady jsou, aby na mým Discordu, ještě to tam i napíšu, hlasovali pro dalšího účastníka PUBG Talks. Rád bych objel nějaký větší počet hráčů, abyste takhle třeba mohli na streamu potkat. Jsem rád, že Dáda vůbec si udělal na mě čas a dokonce i stoupnul před webku. Což asi většina hráčů tady bude mít s tím problém. Jediný, kdo s tím nikdy neměl problém, byl John. Ten přišel i v saku a v košili s kravatou. A budu rád, pokud teda napíšete na můj Discord hráče, vyberu třeba do během třeba neděle člověka, který dostane zas, nebo během pátku, jestli napíšete nějaký lidi, zase dáme nějaké hlasování, poprosím toho člověka, jestli bude ochotný přijít takhle na talk a dali bychom si další talk. OK, hele, já... To asi dneska zabalíme, Dado, co ty na to. Já ti teda okay. Moc děkuju za tvůj čas. Já děkuju za pozvání a děkuju za ty hlasy. Ty mě jako neuvěřitelně překvapili, že jsi jim měl tolik. OK, hele, tak jo. Děkujeme moc všem přítomným na chatu. Díky moc za ty dotazy. Já jsem rád, že jste si udělali na mě čas a šli se kouknout. Já si tady povídám s Dádou, takovou tu talk show. Doufám, že vás to bavilo, klidně napiš nějakou zpětnou vazbu, budu rád, aby jsme o tom něco věděli. A tak jo, díky moc a zase u nějakého streamu zatím. Ahoj. Tak jo, mějte se pěkně, pěkný večer, čau. Čau, čau.